Aha. Jo, takže se mám představit a něco říct na kameru. O tom gulagu. Ne, jo, o soustředění. To je to samý. Dobře. Dobrý den, jmenuji se Jiří Vodička a také jsem byl účastníkem několika setkání v Miroslavi, a to za účasti několika dalších osob a pod vedením Miroslava Sokola. Co k tomu říci? No, pakliže jste to nezažili, tak nevíte. Mé osobní pocity, kdybych je měl shrnout, tak bych asi je vyjádřil následovně. Raději bych ještě jednou absolvoval celý ultramaraton pospátku, nahý, se zavřenýma očima, než abych absolvoval jedno další soustředění. To je asi můj celý postoj k této akci. Osobně mám za to, že se spíše bude jednat o jedince, kteří tam jezdí, kteří jsou asi duševně choří. Čau Miro. Tak hele, předem ti chci poblahopřát nebo pogratulovat k 30. jubilejnímu soustředění, protože fakt klobouk dolů je to maze, co se ti povedlo tady takovou dobu udržet a pokračuješ v tom dál. Takže to bych ti chtěl poblahopřát k tomu. Každý tvoje soustředění bych jedním slovem nazval jako cesta. Peklo. Crazy. Brutální zážitek. Bořící limity. Drill. Sebepoznání. Sebepřekonání. Očistec. Je to něco, co si prostě člověk, když si projde, tak se pak stane úplně jiným člověkem a má úplně jiné zážitky a prožitky, než z nějakého vyprávění nebo z čehokoliv jiného, co by v životě zažil. Je to určitě takovej velký mezník, který jakoby v mém životě má místo. Napsal jsem si pár poznámek, abych ti řekl všechno, co mám na srdci, abych ti chtěl říct. Není to úplně jednoduchý mluvit pozitivně o něčem, co je vlastně utrpení, ale pokusím se. To, že je to pozitivní, dokládá to, že se tam stále znovu a znovu vracím. I přesto, že si každý soustředění říkám, že už bych tam vlastně neměl co dělat a že to pro mě není, tak pokaždý, když to skončí, tak to má něco do sebe a chci tam znova jet a říkám si, že je to něco, co můj život obohacuje a inspiruje mě to a motivuje do dalšího tréninku. Největší, na co se vlastně vždycky těším a proč tam, dá se říct, i částečně jezdím, tak je, že tam zažívám totální přítomnost. Ty 4 dny jsou jako věčnost a soustředím se hodně na sebe a na svoje okolí. A v tom jsou vlastně ty největší benefity. No, jsou tam nějaké malé vnitřní krůčky, že když něco
nezvládnu nebo něco naopak zvládnu, tak je tam, tak to se mnou zůstává vlastně na pořád. Je to ve mně zakotvený tak hluboko, že je to věčný okamžik. A teďka se tam jezdím částečně odpočnout. Ti lidi, co nemají děti, tak to moc nepochopí, ale je to tak. A Co pro mě vlastně soustředění znamená, proč tam jezdím, tak je to super možnost, jak se dostat do nekomfortní zóny a něco se o sobě naučit. Problém toho je, že ta nekomfortní zóna je nekomfortní. Takže jakmile najdu něco komfortnějšího, kde dostanu toho stejného efektu, tak na to seru a nikdo mě už neuvidí. Ty vole, proč bych tam jezdil, protože si ještě musím vzít dovolenou na soustředění, Viola mi to odečte z mýho fondu a ještě za to platím peníze. No. Taková historka, co si pamatuju, tak do dneška drželi jsme asi v kliku nebo možná v postoji koně a drželi jsme možná na vtažený ruce před sebou čínky a takový oblíbený klasiky. Drželi se třeba 20-30 minut a samozřejmě už to byl druhý, třetí den, takže už prostě nikdo nedržel, že? To už bylo jasný, už každý odpadával. A ty si po nás zařval, že prostě co je ten jeden moment v porovnání s věčností. Do dneška si to pamatuju, do dneška to používám na svých tréninkách pro své lidi. Když je mi něco nekomfortní, tak si to takhle ospravedlňuji pro sebe. Takže to je určitě, ať už historka, nebo určitě velký moment jako do života, co z toho mám. A pamatuju si na to. Na Miroslávském soustředění jsem byl poprvé, měl jsem trošku obavy a nevěděl jsem, do čeho jdu. Ale soustředění bylo mnohem náročnější, než jsem čekal. Několikrát jsem se sáhnul na dno, ale celkově jsem moc rád, že jsem jel, protože mi to dost posunulo, hlavně v hlavě. A uvědomil jsem si, že když nemůžeš, tak opravdu ještě můžeš, stačí jenom chtít. A Míra nám v tom pomáhá, ukazuje nám, učí nás nové věci. Není vůbec těžké stát se na tom závislý, pokud si člověk vyzkouší 1-2 soustředění a hlavně ta parta, která tam jezdí každým rokem. Zjistili jsme tam, že si můžeme sáhnout až na dno, co to znamená a poznat svoje hranice. Ale taky, co to je přátelství a dobrá zábava. Za to jsme moc vděční a vzpomínáme na to dodnes. To, co jsem se naučil během posledního Miroslavova soustředění, bylo, že je důležité mít sílu a vůli se rozhodnout i pro řešení, které nebude úplně každému vyhovovat, které kolikrát bude někoho mrzet, ale ta varianta, která stojí čas, že hledat ideální variantu, nebo to neřešit vůbec, kolikrát vede k většímu smutku. The most memorable thing for me was the mountain run that we did. We went for a 15k run after already been doing 2.5 days of really hard training and almost no sleep, of course, and without any experience in mountain running in the snow. So before that, I always thought that you crazy Czech people would go on ultra runs, and why would you do that? But now that I experienced it myself, I thought, this is something that I could do in the future as well. Míro? Ano? Hele, můžu se tě na něco zeptat? A jak to bude odpoledne? A prosím tě, na nic se mě teď neptej, jo? No a kdy to teda budeme dělat? Já nevím. No a nemůžeš mi to říct? Tyhle, Abych se na to připravila. Ježiš, ty máš pořád nějaký dotazy. Neptej se mě na nic teď, jo? OK. Míro, hele, jak to teda bude? Ale už jsem ti říkal 100krát, aby jsem se mě na nic neptala. Jestli ještě jednou mě na něco z***až, tak budeš dělat kliky do konce života. Ahoj Míro, nikdy nezapomenu na to,
že když jsem se vrátil z tvýho soustředění, tak jsem byl tak totálně oddělaný, že když jsem potřeboval na záchod, tak než jsem se zvednul z toho podělaného gauče a potom došel na ten záchod, tak než jsem na něj došel, tak jsem si cestou totálně ucvrkával do gatí, protože ty svaly to prostě nedávaly. Když vzpomínám vlastně na to, co jsem tam zažila, tak se mi to vlastně hrozně líbí, protože mozek nějakou zvláštní náhodou vytěsňuje tu bolest, kterou jsem u toho zažila, ale pamatuje se jenom ty hezké věci. Přesto mám jednu takovou vzpomínku, která mě tíží dodnes, a to je, když jsme hráli nějakou hru, vlastně přes noc, myslím, a s klukama jsme konečně došli zpátky do tělocvičny a vyluštili jsme šifru. Já si říkám, jo, bude to v pohodě, půjdeme si lehnout. A vyluštili jsme z šifru a tam bylo napsáno, že musíme naskákat, nevím, asi 500 dvojšvihů dozadu a pak si můžeme jít lehnout. Já neumím skákat dvojšvihy ani dopředu, ani dozadu, takže skočit jeden dvojšvih dozadu mi trvalo třeba hodinu. Pak přišel druhý tým v čele s Vojtou. Vyluštili to samý, měli tam asi, já nevím, o kolik dvojšvihů víc, ale Vojta začal a naskákal prostě x dvojšvihů naraz. A mě to hrozně štvalo. Prostě já jsem se tam skákala s jedním dvojšvihem fakt hodinu. Ale dobrý, nakonec jsme si nějak pomohli, zvládli jsme to, ale bylo to hrozný v tu chvíli. Asi nejhorší zážitek. No, zase když se vrátím k tomu začátku, tak když jsem vlastně vůbec nevěděl, do čeho jdu a měl jsem z fleku dělat 200 kliků a Přema mi tam pomáhal tím, že mě hecoval, ať je udělám třeba rychlejc, to byla super rada, tomu do dneška jsem za ní vděčnej. A když mi pak říkal, že můžu dělat ženský kliky, a protože to byl začátek, tak jsem měl ego ještě hodně nahoře a v hlavě se mi honilo, že ženský kliky teda ani za boha, asi jak za 13 vteřin už jsem klikoval jak holka, tak to mi hodně uvízlo v hlavě. Já jsem na tvým soustředění nestrávil moc dlouhou dobu, přesto se od toho tam z mého pohledu odehrálo mnoho. Ku příkladu mohu říct, že mých 16 hodin na tvým soustředění tak bylo nejdelších 16 hodin mýho života a zároveň jsem tam zažil i nejkratší 2 hodiny mýho života a to byl spánek. Na soustředění jsem zažil spoustu věcí, které nikdy nezapomenu. Chodím k psycholožce, která se to ze mě snaží dostat, ale prostě jsou to tak silný zážitky, že to nejde. Třeba když jsme si takhle oťukávali ruce, já jsem se u toho rozbrečel. Nebo když jsme s Jurou, to bylo vlastně první soustředění, který jsem dojel až do konce. Běželi jsme z Miroslavy do Hostěradic. Celou dobu jsme nadávali na tebe, protože jsi vzal, že budeš nosit oldu, protože máš jako menší váhu a já nevím co. A my s Jurou jako lehce obtloustlí oba dva jsme nadávali, že nesnášíme úkoly, který dopředu víme, že nejdou zvládnout. No pak jsme to zvládli. Takže to bylo dobrý, no to musím říct, že jako jsem byl na sebe pyšnej. Jo, prostě nezapomenu určitě na ty závěreční okamžiky, vždycky ty poslední 15-minutovky, kdy tam byla taková atmosféra, kdy člověk ze sebe vyšťavil i to, co v sobě neměl, takže na to si myslím, že vzpomíná úplně každý. To se nedá ani popsat. Ale jsem si odnesl i třeba to, že pokaždé, když slyším Hells Bells od AC/DC, zjíždějí se mi chlupy na hlavě, na bradě, na zadku, úplně všude. Děkuju moc krát, teda super. Soustředění jako takový je hodně obohacující, hlavně v tom ohledu, že člověk si šáhne na svoje limity
a pak ty limity už nechce pouštět. To znamená, jakmile jednou zjistí, že uběhne 20 km, tak jeho hrdost pak už nikdy nepřipustí, že to může být jinak, což vede ke spoustu zajímavým a skoro i tragikomickým momentům. A tak to je jedna věc. A druhá asi klíčová věc, že člověk vlastně pozná spoustu inspirativních lidí v čele s hlavním vedoucím Mirkem. A myslím si, že ta hlavní formující zkušenost pro mě byla vlastně si nasát tu jeho mentalitu, on to moc dobře ví, a vzít si ho jako takovýho senseje, svýho osobního. Soustředění víc než o čemkoliv jiným je pro mě o přátelství. Je to čas, který jsem mohl a měl štěstí strávit s tebou. Vrcholem soustředění pro mě bylo páskování, zkoušky v karate, který jsem absolvoval. To, že mám ten pásek od tebe, je pro mě důležitější a cennější, než kdybych ho měl od Nishiyamy. Co bych fakt Mirovi rád chtěl vzkázat a poděkovat mu, že mu děkuji za všechnu jeho vůli, empatii, že se mnou prožívá můj boj za splnění mého cíle, že mě s ním provází, že se raduje z mých neúspěchů a prožívá se mnou i ty porážky dočasné. A za to všechno mu chci hrozně moc poděkovat a jsem rád, že mě na téhle cestě provází právě Mira. Já, když jsem poprvé přijel na soustředění, tak mě ještě na parkovišti lidi varovali a ptali se mě, jestli jsem tam dobrovolně. Vůbec jsem nechápal, o čem to tenkrát hovoří, a vy už tu odpověď určitě teď znáte. Každopádně Mirek je člověk, který můj život ovlivnil v posledních letech asi nejvíc a těžko se to dává do slov, tak vám řeknu jen dvě takové příhody. A jedno to je taková hra, kterou často hraju a představuju si, jak by to asi vypadalo, kdyby konkrétní člověk byl prezident s neomezenými možnostmi. A schválně si to u Mirka vyzkoušejte a jak by asi dopadlo takové jednání s panem Putinem, že? Soustředění. Myslím to se vší úctou, to slovo pro mě změnilo úplně význam, co jsem tě poznal a co jsem potom následně absolvoval, miroslavské soustředění, a promítá se do každodenní činnosti a vlastně do celého mého života. Já jsem rád, že se ti z toho podařilo vybudovat tak velkou tradici a že už to tentokrát bude po 30. A přál bych ti, aby se ti to dařilo i nadále, protože si myslím, že pro všechny účastníky je to nějakým způsobem záležitost, která jim mění ten jejich život. Já sám jsem si z toho minimálně odnes, že ty limity, které jsem si myslel, že mám, tak jsou mnohem výš. A byť se to možná občas nezdá, tak do dneška z toho čerpám ve svém životě. Já mi řekla, ať popřemýšlím nad tím, co pro mě znamená soustředění, tak jsem se nad tím zamyslel a už tady půl hodiny bulím. Ale no, jedním slovem soustředění, to zážitek. Dík, Miro. Chtěl bych ti vzkázat hlavně to, abys vydržel, abys zůstal s takovým člověkem, jakým seš, abys pokračoval v tom, co děláš, protože to určitě děláš dobře. Jsi opravdu obrovský magor, ale svět takovýhle magory potřebuje a je pár vybraných lidí, kteří s tebou jezdí, někteří opakovaně, kteří takovýhle magory potřebují zejména, jo? Aby je někdo prostě dotáhl na to jejich totální dno a aby ukázal, že vlastně dno je dobrý na to, aby si ho prohlíd. Takže díky za to a jsem moc vděčná, že jsem toho byla součástí. A přeji ti do dalších do dalších 60, 90 soustředění
aby ti to přinášelo všechno to, co doposud, a aby si měl pocit té husí kůže, o které si mě hovořil a ze které mám strašnou radost, že tady tohle zažíváš a přináší ti to. Každopádně neuvěřitelný, jak dlouho může tohle fungovat a co všechno se tam děje a bude dít, tak tohle je skutečně fenomén a těžko se o tom jako mluví, je to potřeba prostě zažít jako neuvěřitelný a já strašně moc děkuju. Na závěr bych chtěl popsat soustředění jedním slovem. Rozhodl jsem se, že soustředění nejlépe definuje slovo peklíčko. A to proto, že slovo, které mi napadlo jako první, je peklo. Ale to vůbec nedefinuje to soustředění tak krásně jako peklíčko, protože peklíčko je vlastně malý peklo. A to malý peklo je vlastně v tom, že můžu kdykoliv skončit. A skončit můžu buď tím, že se na to vykašlu, anebo tím lepším způsobem tím, že soustředění dokončím. Kdyby to bylo opravdové peklo, tak bych tam musel být věčně. A to bych popravdě asi opravdu nechtěl. Se vší vážností, milý sokole, tě obejmu úsměvem a vezmu na pole. Na poli života ti řeknu leď, radu mám od tebe, před sebe hleď. A na každou překážku připrav si otázku, protože odpověď nevisí na vlásku, ale s radostí přivítá sokola, kterého oslava mírnit má. Mirku, mistře, příteli, zdravím tě a ve verších ti posílám poselství, které si mě naučil na soustředěních. A jako takový bonus je rada do života, že na každou odpověď, kterou potřebuješ, dostaneš otázku. Buď zdrav. Jo, a ještě PS. Máš úžasnou ženu.